ty zmrde, jak to, že střílaš přes texturu? V parkovém hotelu za městem. Co ten policaj tady dělá? Mám ženu a děti, nedělejte to! Ne, prosím, nezabíjte! Ne, kurva! Pane bože, pozor! Pořádně vypálil rypa. Šílenče! To je... Nás zabil! Drž! Rypák už taky. Běžná rutina. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích. A motelu za městem nás. Mrt! Utíkáme, kurva! Počkej, mám nějaký zbraně u sebe? Když jsme v té izbě, nemám, kurva! To je, že ho střelí do rypáka, vole, sariério. Potom řve. Tome, pojď mi pomoct! Ať rajdu! Jak řve, jo? Žďole, já nečum, ty bastardé, ten tlustý, vyžratý. Zdravím tě, Tome. Pražak jak já. Stačilo by ti tohle? Nestačilo. Pořádný ratatejáš. Thompson. Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Teď nemám čas, musím ještě něco udělat, Tome. Kurva, střelím ti do prdele. Co to děláš? Nic jsem tě neudělal. Jak to? Tome, nech toho, víš co? Nazdar, Ralfe, jedeme s klukama na akci a potřebuji furt. No, dokupí to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Justin, to mašinko. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd. Ty vole, já jsem ho řídil, já to vím. Paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikář, že do toho se umím dostat, Rafe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Kaďák? No, už letí, jo, vole. Ano, Pauli, dopředu, že velký kluk. Ty vole. Vincenzo tam má pořádnou kuřbu, už tam je nějaká boba. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Islandu. Kurva! Je to možné, ne? Co to kůšek hajzl? Uj. Nevím, proč vůbec dělám let's playky, vůbec nevím. Ale to asi z toho důvodu, že jsem dělal ITP na Rytmuse. Asi bývá v písničce Čo ti je. Jo, vlastně ona už jde písničce, tahle hudba. Takže to je dobrý. Zpívá originál písničce Čo ti jebe. A byla to parodie Čo ti bebe. Jakože bebe dobré ráno, víš co? Víš co? Tam zpěla, čo ti bebe, jo. Tvoje matka dobré bebe. Pičo, a za 3 dny, vole. Že mě někdo nahlásil, že to je jeho písnička a že to nemůžu zveřejňovat, vole. Jsem porušil autorská práva. Tak je buluci, to bebe. Jsem si říkal, kurva, tak co to je? No piči. Chceš vystřelit, vole? Oko? Klio pido. Ben na kokot všecko. Pozor! Ah.
Bav se těch policajtů. Takže mám 6 měsíců zablokovaný účet. Můžu nahrávat maximálně 15 minutová videa. ITP už žádný v životě asi dělat nebudu. Nějaký ostatní ITPčka, na který by mohla být ještě něco, tak jsem to radši smazal. Takže jako... sedu na to z vysokých otáček. A ITP už asi nebudou. Kanál, co vám doporučuji na ITP, kde jsou dobré ITP, tak je Hovna Steady Dave. Nebo ještě takhle ten jiný Mamrt. Vystupíme, ať mají otazníky nad hlavama. Ať neví, o čich jsou. Já mu ještě trefím. Myslím, že už má nevidí, jo. A piču, že co furt. Jaj. Co kokotí? Kurva! Ty hajzle, ne? Ale z Mafie to... no ne, spleky jsou na hovno. Nejlepší by bylo GTA 5, jenomže můj kompl to už si nedozhejbe. Hajzle, ne? Dobře, stojí z brašníčku. Velký šéf. Velký... kápo tudy kápo. Já jí znám stůbale. A teď do Hobokenu, do baru Pompeje. Výpal, ne vole. Já jí to mám vypálím, vole. Co? Ty zmrde. Teďka dám střih. Kurva! Pane bože, pozor! To je zmrt, vole. Hej, tak jsi normální. Tramvaj, pojď, tramvaj, pojď, pojď. Borka, tramvajka. Tramvajka! Sakra. Čurák, jaký jsem v červeném autě. Možná něco vystřihnu z mezistřihu. Protože se nám docela teďka dělá takový pičoviny. Ježíš. A byli tři. Ježíš, Maria a Josef. Ajojojo. Ajojo, vole. Pane bože, pozor! Jsi bez hůle dneska, vole. Pane bože, pozor! Jsem si ráno taky byl, protože jsou v hajzlu z toho. Nezvík jak svíňa. Pořádně vypálil rypák. Šíleče! To je... zabil! Drž! Rypák už taky. Nebo já ti nakopu prdel, narvu ti, nasypu ti do vagíny, ty drž jaký tlamu, nasypu ti do vagíny písek, vole. Někdo vstal z parku. To mám prima Comedy Central, jak se jmenuje ten hajzl. Já si vždycky 10 na South Park. Když to říkám blbě, to je South Park. To je jedno. Mám ženu a děti, nedělej to. Nej to auto chcu. Oni neví ho! Oni neví ho, čich jsou! Hej, ale to je super právě! Ženu a děti, nedělejte to! Ne, já doufám nějakou buchačku. Oni si nastoupí, vyprchá pátrání. Já jim mrdnu do rýpáku, vole. No, uvědom se. Prosím. Vyjdu, dáme střih. Parková motelu za městem. Co ten policaj tady dělá? Mám ženu a děti, nedělejte to! Ne, prosím, nezabíjejte! Ty vole!
Oši, tak co to kurva bylo? Prosím, nezabíjej mě! On prošel autem a on tam vzděl, vole. A sami ty nemáš kam nastoupit vlastně, protože tohle je jenom dvoumístný auto. Sraně! Co je? Co je, vole, co mu jebe? Prosím, nezabíjej mě! Šílenče! Co kurva je? Co to bylo, vole? Úplně za člověk si jebat. Co ten tam na něho čumí, jak tady teďka ta babka jak šla? Úplně na něho čumí, vole. A já nevím, proč tady taky čekám, vole. Ty už dávno páté ani v hajzlu. Tohle zatím nezvládnu. Ale zvládneš. Ale nezvládneš ukrást policajt. Tohle zatím nezvládnu. Cože? No, do toho se ještě nedostanu. Kurva, ale. Zornu se, tak. Yes. Ale krádež jdi do říti. Ale to je za... To je vlastně taky dvoumístný. Do hajzlu. Do hajzlu. První hra, co jsem v životě hrál, tak byl Tom. Mario. První bylo, myslím, Mario, co jsem hrál, nebo něco takového. Na Windows 98 u báby. Baba zřejmě měla 98, takže jsem tam vždycky balil. Jsem asi tak 6 nebo 7 let. A nejlepší co bylo, tak asi Dom nebo Duke Nuke, nebo nějak tak se to jmenovalo. Bylo to prostě střílání, no. Mě vždycky bavilo střílat. Ani nevím, proč nehraju CS-ko. A někteří říkají, že je to na to hodně velká závislost, takže... Já jsem to radši nezačal hrát. Ty kola štveratý, vole. 2D, vole. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. Ok. No za chvíli asi těžko, ty... Kokot. Takzvaný kokot. Muničák, honem. Muničák, teďka nabijete, skočíte. Máte zase 6 životů. Nemělo by mu to jezdit. Ty zmrdy! Kurvo. Mám to udělat jednoduše. Já to udělám jednoduše. Ne, pro vás fanoušky. Pro vás fanoušky to udělám dvakrát. Jednoduše a pak těžko. Budete tady takhle, jak přijedete, tak střílet do tohle okna. Tak abyste slyšeli toho chlapa, že řve. Ještě jednou a je to. Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina. A máte běžnou rutinu, vyhrátou za 15 vteřin. Ale hovno. Tak a znova si to dáme. Tak jsme tady. Hovno, to jsem na blbej save. Já jsem na Molotov party. Tohle je běžná rutina, vole. Tak a teď to dáme normálně. Jo, tak jsem stěl muničák napsat. Jo, skáču. Už jsem si myslel, že zase skáču mezerníkem, vole. Totiž nikdo nezvládnete. Mačkat mezerník, držet myš a ještě šípky, vole. Když si nomenil na VASD. Ale VASD to mě přijde takový nahovno. Ty zmrde, jak to, že střeláš přes texturu? Kdyby sral, vole. A je to v píči. Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina, jsem zvědavý, co bude příště. To je konec. Takže asi pro dnešek by to stačilo. Takže zatím čau.